ďábo a tvojí bábu. A tvojí bábu. Také samozřejmě zaspíváme na závěr dnešní show. A věděl jsi, že tvoje bába není moje bába? A věděl jsi ty, že moje bába není jeho bába? A věděl jsi, že jeho bába není jeho bába? Zaspíváme písničku o Šafářovic Aničce. Ano. 3, 4. Andulko Šafářová, usičky nemáš doma. Andulko Šafářová, usičky nemáš doma. Husky jsou věč méně, Andulko, vyhřeň je. A vyžeň je s ječmenem, dřív než bude bílej den. A uši jsou ječmeně, a důlko vyžeň je. A vyžeň je s ječmenem, dřív než bude bílej den. Dobrý úraz, vážení přátelé. Rádi bychom si z tohoto večera odnesli společnou fotografii s vámi, bylo by to možný? Přátelé, kamarádi, až řeknu zprostý slovo, protože můžu, protože to dítě má na uších ve sluchátka a vlastně vůbec nic neví. Tak až řeknu nějaký nevýrazný zprostý slovo, prosil bych ruce nad hlavu a řev jako u těch nekulturních hovat, ano? Takže... Nestružuj to, papo. Hovna! Co se děje? Lesky hoří? Nebo řádí kulit hoří? Že mi pytlá krstí pich, já tu meškám v pantoflích. Klidně si zůstaňte.